Mexickou vlnu už jste dělali dneska. Tak pozor, to bude vaše dnešní první mexická vlna. Odsaď z těchto schůdků v Jejířovitě takhle a i vás vzadu se to týká. Až sem k těchto schůdkům, jo? Pozor. Tak kvůli týhletý poslední slečně tady na konci to musíme zopakovat, protože to se ani nehnula.